Máme naloženo. Snad jsem nekoupil špatně, jo? Právě přezouvám bílou medvědici na tyhle ozeta. Koukej na ty tvary, to je bomba prostě. Ten design, ty křivky, jo. Tady máme takovýhle bebíčko na medvědici. Tak tady to vidíte sami. Řídící jednotka řidičové sedačky měla požár. Tady motore už je vyvoněný. Mercedes motore, tak to má vypadat. Máme objednaný z Reichu Brabus nárazník. A tenhle ten blatníček, to tam na nás čeká, ve středu to jedeme vyzvednout. Snad nám to bude ladit k těm kolům. Vytáhnul jsem 211 a jedeme pro náhradní díly na SL500 na bílou čupku. Kámo, to se posereš. Tady, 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 tady. Je. A tady. A tady, a tady, a tady. A tamhle, a tamhle. To všechno jsou žehličky. To všechno jsou žehličky. Jo? Wow! To je dobrota, panečku. Je výborný. A užíváme si to tady. Je to paráda. Já mám hrozně rád, když mám na svém autě vždycky něco výjimečného. Tudíž jsem zvolil Brabus nárazník, když byl k dispozici. Potkal jsem úplně úžasné místo, kde jich je hrozně moc. Když byste někdo chtěl něco, dejte mi vědět, já vám dám kontakt. Bude to chtít pár úprav, ale myslím si, že to bude dost výrazný. Že to bude paráda. Tak jo, dnešek byl úspěšný, tak se s váma zase loučím. Čau, uvidíme se.